Nevhodné chování vůči zaměstnancům, bossing a sexuální obtěžování. Tak znělo obvinění proti dlouhletému dramaturgovi pořadu reportéři ČT Marku Volnerovi. Obvinění nejprve vyšetřovala interní komise České televize, ale podle ní se žádný přestupek nestal. Volner z televize přesto odešel. A po půl roce policie České republiky přichází s verdiktem. Nebyl spáchán ani trestný čin, ani přestupek. Mark Volner přijal pozvání DVTV. Dobrý den, Marku. Dobrý den. Vrátíš se do České televize? Já si myslím, že tam asi nebude vůle mě vzít zpátky, jak já jsem byl dlouhodobě e, takový kámen na krku prostě v vedení, protože my jsme nedělali moc příjemné věci, které se samozřejmě nelíbily radě, které se nelíbily velký vysílací radě, které se nelíbily politikům. Já si myslím, že si tak možná jako spousta lidí odechla, i když já musím říct, že já jsem měl dobrý vztahy s vedením České televize a že jsem za to vděčný, že jsem po uh, různých uh, celkem i dramatických situacích, co jsem v televizi zažíval v minulých letech, tak najednou měl pocit, že to vedení za mnou stojí. Je, jenom vlastně odpověď na moji otázku to, je... Mnoje, já bych uh, samozřejmě se tomu nebránil, kdybych dostal nabídku, vnímal bych to, Vnímal bych to jako úplně nejlepší kauzu, ať už do jakýkoliv pozice, a protože jako nejlepší tečku, pardon, nejlepší tečku té své kauzy, protože já se skutečně domnívám, že e, ta věc nebyla e, vůbec spravedlivá. Zajímá mě mnoho věcí a ta první, která mě zajímá, je, proč jsi z České televize odešel. Martine, ta věc byla strašně lidsky neunosná. Já jsem měl vlastně za sebou už předtím velice drsnou kampaň v souvislosti s kauzou Lisole. Konec konců to bylo na když jsem tady u vás byl. Když jsem byl obviněn z cenzury, která to obvinění taky nebylo pravdivý, rozjeli to proti mě úplně stejní lidé jako tu druhou věc. A já jsem prostě zažil těžký půl rok předtím a pak přišla vlastně ještě druhá a ještě horší věc, se kterou jsem zjistil, se vlastně nedá nic dělat. Já jsem byl vždycky... Jenom, jenom pardon, hmm? já jenom vysvětlím asi i pro diváky, proč vlastně tu otázku kladu. Proč si odešel z české televize? Protože interní komise řekla, že ona tehdy říkala trestní čina, ale na to neměla jaksi nárok, ale řekla, že si nic nespáchal. A přesto... Jste se potom s českou televizí dohodli a ty si odešel? Já jsem, já jsem odcházel uprostřed neuvěřitelný mediální masáže. Já vím, že si Martine zažil lecos, ale věř mi, že to byla pro mě lidsky tak strašně složitá situace. Já už jsem to několikrát říkal. Mně se vraceli děti domů ze školy nebo z tréninku, a děti jiný jim říkali váš táta spáchal to a to a je to hrozný a samozřejmě bylo to hrozný i pro mou ženu, která se do toho dokonce v jednu chvíli zapojovala, protože jsme volali do seznamu, že to, co napsali, je vlastně neudržitelný, takže se jí podařilo vlastně jako zajímavýma argumentama dosáhnout jistý korekce článku. A já vlastně o tomhle vůbec nepochybuju a já si to nedokážu představit tohle. To na rovinu, říkám, a jako muselo to být, a, a, být náročné. A k Martine druhá věc je, že vlastně když dostaneš tuhle tu nálepku, já už jsem to zažil několikrát. tak s tím, i když to jako kdyby vyvrátíš, stejně budeš dál žít. A pardon, ty jsi to vyvrátil? No, já říkám, i když bys to vyvrátil, hmm. tak s tím bude žít. Já si myslím, že jsem zcela jednoznačně dokázal vyvrátit různé věcné uh, uh, útoky, protože tam se dalo o něco opřít. Dokázal jsem ustát tlaky Andreje Babiše, který brzy po několika reportážích, co jsme vysílali, o mě prohlásil, že jsem skorumpovaná pasáž. E, pasáž ne, ale pakáž. Jenom abychom byli úplně přesní, tohle a nebo jiné varianty toho on prohlašoval o spoustě novinářů. Ano, to bylo jak na ano, ano. běžícím pásu. A já možná jsem byl úplně první, takhle. První byla určitě Sabina, Slonková možná, ale e, e, proto ti říkám, že jsem e, dokázal mnoho e, tlaků ustát, mnoho urážek ustát. Hmm. Uh, uh, a stejně jsem se dozvídal třeba, ten Volner je Ví Víš, jako uh, dobrý, s tím nějak člověk žije, je to hrozný, protože ty bojuješ proti korupci a uh, ti, kteří uh, by měli mlčet, tak tě z toho přesně jak si obviní. Ale s tím dokáže žít. Nicméně, když tě obviní z toho, co se stalo mně, tak je to hrozně složitý. Já ti dám jeden příklad. Je, jediné, Promiň, Marku, já, tě, já, tě, já, tě, musím zastavit, aby, abychom se dostali do nějaké struktury, protože tohle to se konkrétně píše a to jsme stále u té moje otázky, proč si odešel z české televize. Vysvětlíš to všechno? Opravdu Já ale možná se. možná zapomínám, Martina, já jsem starý. Já ti to člověk. budu připomínat. Ve vyjádření české televize k tomu odchodu se píše, ukončení spolupráce pomůže stabilizovat okay. situaci v redakci a zastaví poškozování dobrého jména české ano, televize. To je důležité. Já jsem cítil, že to vlastně je poškozovaný mojí kauzou. Zcela jednoznačně. To byl Já, ten důvod, proč jsi odešel? Uh, už jsem jich řekl asi, řek asi tři. Uh, myslím, že ta lidská stránka v tom byla strašně důležitá. Mm -hmm. Já jsem uh, m, vlastně chtěl bojovat dál. Mě spousta lidí podporovala, včetně některých lidí v televizi a říkali, nevzdávej to, protože budeš vypadat podezřele. Ale řekl bych, že pak přišly jaksi okolnosti, když jsem, kdy jsem zase něco vysvětloval, psal jsem vedení televize, že se chystám prostě všechno vyvrátit. A dostal jsem odpověď, že stejně je otázka, kam to vlastně jaksi může vést, protože pomluvy se vyvrátit nedají. A, jenom pardon, jo. teď mi vlastně vysvětluješ, popisuješ co? Že ty jsi si řekl situaci. vedení televize, já se budu soudně bránit. Protože no že, soudně ne, ale že budu budeš argumentovat, to vyvracet, argumentovat. A vedení televize to zpátky co? A, um, no jenom takhle jednoduše, krátce uh, jen si kladu otázku, kam to může vést, protože pomluvy se stejně vyvrátit nedají. Hm. Já jsem cítil, že se samozřejmě jako uh, uh, obě dvě strany jak televize, tak já dostáváme do jakési hraniční situace, ve které e, já jsem vlastně cítil jistou úlevu, když si řeknu, pojďme z toho vystoupit, protože e, tenhle boj se v zásadě nedá vyhrát. Já jsem se bránil a ve chvíli, kdy jsem se bránil, tak přišel další útok. To vlastně byl nekončící, jak si, to bylo perpetuum mobile, to byly bumerangy. A, a o to snaží, že ti lidé využívali anonymitu, a uh, porušovali mlčenlivost, kterou já jsem musel zachovat. Já jsem vlastně měl úplně svázaný ruce. Já jsem podepsal závazek mlčenlivosti mm. a já jsem nesměl nikomu, uh, nikoho konkrétně jmenovat, uh, i když jsem ho dokázal rozeznat v těch Roz, Rozumím. A jenom, abychom si teď porovnali vlastně, o čem se jako přesně bavíme. Před tou interní televizní komisí vypovídalo a teď jako úmyslně neříkám 28 jako, lidí Martin. Skoro 30 lidí. Uh, několik jich, jako z toho nějaký počet vypovídal v tvůj neprospěch ano. a to, co se asi dá brát za Bernou Minci je, že devět se obrátilo na advokáta Tomáše Němečka, bývalého novináře s popisem šikany a sexuálního obtěžování. To, to je termín, to který nejde. použil přímo Tomáš Němeček, když to popisoval a na druhé straně se za tebe v televizi postavilo 16 uh, tvých podříků. Myslím, že osmnáct. Dokonce 18. A ta moje otázka je takováhle. Jak vnímáš to že se i přes názor komise a teď ten čerstvý názor policie České republiky našlo devět lidí, hmm. kterým to stálo za to, že se sebrali a šli za advokátem, aby mluvili o svých podezřeních ze sexuálního obtěžování. To byla, to byla koordinovaná skupina, Martine A to, když řeknu, tak... Pardon, teď se pohybujeme jako v paranoidním světě? Anebo ano, to opravdu přesně. Reálu? A to jsem přesně věděl. Víš? Takže... Um... Teď po mně chceš co? Abych řekl, že to je prostě jako e, náhoda? Není. Celá Těch devět ta lidí, kteří šli za Tomášem Němečkem, jsou koordinovaná skupina? Já ti řeknu, že tam například byla osoba, která nikdy nebyla v mý, v mý podřízený pozici vůbec. A e, tato osoba už ani v televizi nepracovala, nikdy nepracovala v žádné pozici redaktora. A tato osoba mě kontaktovala během mojí přednášky v knihovně Václava Havla. Že by chtěla zkusit žurnalistiku, protože vystudovala žurnalistiku a jestli bych jí nepomohl. Já jsem jí tehdy pomohl do černých ovcí, kde to nevyšlo za krátkou chvíli. A posléze mě znova kontaktovala s tím, že by ráda zkusila komunikační oddělení, které někoho hledá, jestli bych jí taky nepomohl. Opět jsem zkusil zavolat dotyčnému vteřinu. Chci ti říct, chvilku to, ta, chvíľ, chvíľ, no to mě, trvá, Martine, no, chvíľ, teď mě přerušíš. A tato, ta osoba, to je dlouhá, ale... tato, osoba, tato osoba přesto vypověděla, že jsem jí měl pomáhat v práci, jenom proto, že jsem si o toho něco sliboval a když jsem zjistil, že z toho nic nebude, tak jsem jí přestal pomáhat. Já jsem vlastně si našel naše zprávy, co jsme si posílali, abych se ujistil, že nemohla mít žádný dojem, že nemohl u ní vzniknout dojem, že bych něco vyžadoval. A já opravdu jsem jí nenapsal žádnou zprávu z něhož. Z Marku, já mohla rozumím, být... rozumím tomu, co co říká. Zdebíti... Je například člověk, u kterého nebyl absolutně no, žádný. Nikdy já já tomu rozumím, pode mnou. to rozumím. ale to velké sdělení tvoje je, že těch devět lidí, které šlo za advokátem s těmi podezřeními vůči tobě, a teď tady nepáchám žádnou náhradu práce policie, ani náhodou, ale jenom se chci dobrat jako nějaké skutečnosti, tak ty říkáš, že to je koordinovaná skupina, ale tohle, co ty jsi popisoval o té, o té jedné osobě, to není žádný důkaz toho, že je koordinovaná ne, není, není. Jenom já nechápu, jak se vůbec tato osoba tam mohla dostat, přestože, já vím, že ty to nevíš, přestože pode mnou nikdy nepracovala a je zahrnutá do devíti takzvaných mých bývalých podřízených.